Hradec Králové se připojil k celostátnímu projektu Zažít město jinak. Akce je založená na principu společného sdílení veřejného prostoru, vzájemné výpomoci a dobrovolnickém nasazení místních organizátorů. V Hradci Králové se k projektu připojilo například Klicperovo divadlo Hradec Králové. Atraktivní program byl situovaný před budovu divadla a o zábavu nebyla nouze. Máme to rozdělené jednak pro program pro děti, už tady na letní scéně proběhla pohádka, zároveň celé odpoledne probíhají workshopy, kde si děti můžou vytvořit svůj návrh kostýmu a zároveň i otevřená půjčovna kostýmu, kde si můžou nějaký kostým vyzkoušet a podívat se, co všechno u nás máme. Program pro dospělé pak zahrnoval například písničky herců Klicperova divadla. Dva roky jezdíme z nehod, světem se hodím o závod, na moje obutí je spolehnutí a motor má správný chod. Srezíme si výmoly, motor vyhučí pod koli. A nejen písničky. Diváci se mohli zapojit i do divadelního kvízu, kde společně s herci soutěžili v nejrůznějších divadelních otázkách. Klicperovo divadlo naservírovalo divákům i podcast Roku naživo a také speed dating a nep rychlé rande, ve kterém si mohli diváci ve dvou minutách povídat s některým z herců. A žilo to i ve Filharmonii Hradec Králové, která se k projektu také připojila. Tam na diváky čekala komentovaná prohlídka budovy, nebo třeba hravé varhany s Václavem Uhlířem. Diváci se tak podívali na místa, kam se běžně nedostanou. Jsme velice rádi, že se můžeme návštěvníkům otevřít a ukázat v jiné podobě, než na kterou jsou většinou zvyklí. A jiná podoba to skutečně byla. Návštěvníci se zapojili do poznávačky hudebních nástrojů, setkali se s královéhradeckým smyčcovým kvartetem, nebo si děti reálně vyzkoušeli, jak zní gong. Přímo před budovou si pak mohli vyrobit hudební nástroj z recyklovaného materiálu. Tak my tady vyrábíme nástroje z recyklovaného materiálu, děláme tady bubínky z papírových tubusů a z plastu a pak tady děláme kastaněty z kartonu a ze různých skořepin. Projekt Zažít město jinak přilákal v Hradci Králové stovky návštěvníků a zcela splnil smysl, se kterým je organizován. Zbližovat, oživit veřejný prostor měst a připravit nevšední zážitky.